Vítejte u Hlasu zločinu. Dnešním dílem, tak jak jste zvyklí, vás provedou novináři Václav Janata a Jakub Kvasnička. Dnes se budeme věnovat, dá se říct, noční můře snad každého rodiče. Češi do roku 2014 podobný případ znali snad jen ze zpravodajství ze zámoří, ale právě v roce 2014 ve Žďáře nad Sázavou zautočila Barbora Orlová ve škole. A obětí se stal teprve 16-letý student. 16-letý student Petr Vejvoda. Paradoxem tohoto případu je, že vlastně všichni jsou v něm oběti, včetně vražetkyně Barbory Orlové, která trpěla v době činu paranoidní schizofrenii a byla nepříčetná, byla v nepříčetném stavu. Je to i případ, kdy i my média máme svůj podíl na tom, že přišel jakýsi strach ze schizofreniků, z vraždících schizofreniků. Opravdu tehdy to bylo maximálně vyhrocené a vlastně udělali jsme, ano, jak my to umíme, občas hystericky i z nemocných lidí vlastně vraždící monstra. Přitom samozřejmě schizofrenici v drtivé většině nevraždí. Můžeme si říct, že jedním z nejznámějších schizofreniků je třeba John Nash, známý ekonom, držitel Nobelovy ceny, který se proslavil i díky filmu Čistá duše, kdy my jsme mohli nahlédnout do toho, co se vlastně děje v hlavě lidem, kteří mají jaksi bludy, více osobností a mají problémy s vnímáním reality. Vlastně příčinou té schizofrenie je nadměrná produkce dopaminu. V podstatě se předávkuješ dopaminem a tento dopamin jaksi zkresluje realitu. I když schizofrenik vidí to, co vidí všichni ostatní lidé, tak ten dopamin mu jaksi si zkresluje tu pravost toho obrazu a jak si mu dává různé paranoidní zjevení a vize. Co se přesně dělo v hlavě Orlové, popsala psychiatrička Holanová, která dělala posudek v tom roce 2014, když se tohle stalo. Schizofrenik za nemoc nemůže, útočí jen proto, že se cítí být smrtelně ohrožen nebo chce něco závažného vyřešit, říkala Holanová. Orlová totiž vlastně tím, že vnikla do té školy, chtěla vyřešit démony ve své hlavě, kterých se bála a vlastně to myslela dobře, protože si myslela, že jí ovládá jakýsi člověk, který chce pak ovládnout svět a jedině její smrt povede k tomu, že bude zneškodněn i tento člověk. Z její strany to byl zoufalý čin pro dobro společnosti. Rozhodla si tak jednat i za cenu, že sama při té akci zemře, říkala odbornice Holanová. Zkrátka ten případ je strašně smutný, tragický a výjimečný tím, že Orlová opravdu nešla do vězení. Ale možná, Vašku, si tedy pojďme napřed říct, co přesně se stalo. To si můžeme popsat naprosto přesně, protože, jak už si říkal, tenhle ten případ byl mediálně velmi pečlivě sledován. Já se možná ještě trochu vrátím k tomu, co si říkal, protože ano, na jednu stranu média vytvořila možná jakési stigma ohledně schizofreniků, ale na druhou stranu také mnoho lidí se právě o schizofrenii začalo víc zajímat, začalo jí víc řešit a možná se jí začalo snažit i víc porozumět. Ale pojďme do toho 14. října roku 2014. Barbora Orlová si vybrala Žďár nad Sázavou vlastně úplnou náhodou. Až později vyšetřovatelé zjistili, že ona vlastně hledala jakékoliv město, hledala na internetu, brouzdala webovými stránkami, možná mapou a nikdo neví, proč si vybrala právě Žďár nad Sázavou. A toho 14.10. roku 2014 se rozhodla, že na to místo právě do Žďáru vyrazí. Ona se tedy brzo ráno objevuje v tomhletom malém městě. Obchází ulice, prohlíží si studenty, žáky, kteří tehdy spěchají do školy a obchází několik středních škol. Není také vlastně nikdy pořádně vysvětleno, proč si vybírá právě střední školy, ne základní ani mateřské, vybírá si ty středoškoláky a pozoruje je. Ve Žďáru nad Sázavou je několik středních škol a ona většinu z nich obchází. A možná si i tak trochu typuje, jak je složité a jak je jednoduché se do té nebo oné školy dostat dovnitř. Nakonec pravděpodobně souhrou náhod si vybírá obchodní akademii a chvíli pozoruje vlastně studenty, kteří vstupují dovnitř. Musíme si říct, že
tahle škola a obchodní akademie už v roce 2014, kdy to ještě nebylo tak obvyklé, už byla poměrně dobře zabezpečená, protože každý žák měl svůj čip a pomocí toho čipu se mohl vlastně dostat dovnitř, projít vchodovými dveřmi a dostat se dovnitř. Barbora Orlová to tedy chvíli pozoruje, jenže tím jejím vzezřením, ona měla dlouhé vlasy, byla poměrně malé postavy, drobné, takže se dokázala vmísit mezi ty studenty a i přesto, že v ruce nedržela ten čip, který by každý student nebo který každý student potřeboval k tomu, aby prošel dovnitř do obchodní akademie, tak jí se to podaří i bez toho čipu a vchází do šatny právě té akademie. A tam rozpoutává peklo. První rukojmí, Nikola. Studentka, která v tu dobu, podle svých slov, seděla v šatně na botníku, když budu citovat, vyšla nějaká holka. Měla dlouhé vlasy, vypadala starší, neřekla vůbec nic a hned mě začala mlátit pěstmi do hlavy. Říkala jsem jí, co dělá, ale ona mi odpověděla, ať držím hubu. Na kamarádku vedlejší šatně křičela, že jestli chce, abych přežila, ať hned zavolá policajty. V tu chvíli mě držela pod krkem. Nevšimla jsem si, jestli měla v ruce nějaký nůž, ale Nikole se nakonec povedlo z těchto spárů vražetkyně Orlové utéct. Musíme si představit celou tu situaci, jak to tam probíhalo. Asi každý, buď jestli je student, tak si to dokáže představit velice dobře, anebo pokud už je to nějaká doba, kdy student býval, tak určitě si každý vzpomíná, jaký ruch je v každé školní šatně před vyučováním, před tou první vyučovací hodinou. Tam samozřejmě nastal velký chaos. Na druhou stranu, někteří studenti se třeba domnívali, že jde jen o nějaký žert. Někteří studenti vlastně o tom útoku do poslední chvíle vůbec nevěděli, že něco takového, třeba i ve vedlejší koji té šatny, něco takového, že tam probíhá. A ta Barbora Orlová, to nebyl žádný náhodný útočník. Ona měla, já jsem říkal na začátku, že ona vlastně ten Žďár a tu obchodní akademii si vybrala náhodou, že to byla vlastně souhra nešťastných okolností a náhod, ale na druhou stranu ten její útok měla pečlivě připravený. Ona moc dobře věděla, co má dělat. Začala nahlas křičet, upoutala na sebe pozornost, snažila se děsit ty kolem jdoucí žáky a hlavně, to je asi to nejdůležitější, vytáhla z kapsy nůž dlouhý asi 21 cm repliku vojenské rýky a tou začala žáky a studenty ohrožovat. Jak později říkali svědci, byl to pořádný žabikuch, nebyla to žádná kudlička. Žabikuch, který opravdu zbuzoval strach. Nikola v tu chvíli utíká před Orlovou. Stáli jsme proti sobě tváří tvář. Běžela jsem k šatně a zavřela za sebou dveře. Až v té chvíli jsem si všimla, že mi z ruky teče krev, vypovídala Nikola. Ona se dobývala do šatny, ale nemohla se k nám dostat. Vstříkla mi pepřový sprej do obličeje a já jsem se stáhla dál do šatny. Takže tím vlastně si zachránila život, tím, že se zavřela v šatně. Opět si to dokážeme představit. Ty šatny, jak si, když zavřeš, tak se nedostaneš skrz, protože většinou jsou tam nějaké mřížky nebo něco, takže ona vlastně přesto šplíchala ten sprej a následně hledá Orlová další oběť, další rukojmí, respektive někoho, s kým by mohla pokračovat v tom svém šíleném plánu, který měla. No, 16-letá Nikola měla skutečně obrovské štěstí, protože když jsem říkal, že Barbora Orlová měla ten útok, ten samotný útok, tu chvíli, kdy už držela v ruce nůž, tak to měla pečlivě připravené, pečlivě promyšlené, tak přeci jenom jeden moment jí zaskočil, trochu překvapivě možná, když vlastně vzala ten nůž a začala Nikolu ohrožovat, tak ti žáci, kteří stáli nejbližší, tak začali samozřejmě hystericky křičet, utíkat a to Barboru Orlovou přeci jenom na malou chvíli, na malinkatý okamžik vykolejilo a toho dokázala v 16 letech klobouk dolů a Nikola dokonale využít. Dokázala se vymanit vlastně z toho, jak jí Barbora Orlová držela a vzala nohy na ramena, jak už si popisoval. Barbora Orlová, jak se později ukázalo, byla psychotička, byla paranoidní schizofrenička a v tomhle svém šíleném amoku běhá kolem dalších kojí šatén a snaží se do nich dostat. Až se dostane a získává, když to řeknu cynicky, další rukojmí.
To byla 16-letá Lucie. Ta v tu chvíli zrovna přišla do školy, zrovna vešla do té šatny, vůbec nevěděla, co se nám v ten okamžik děje. A teď znovu musíme zopakovat, znovu si musíme představit ten obrovský chaos těch desítek dětí, které křičí, pobíhají po šatně. Mezi nimi je tahle ta žena drobné postavy s 20-centimetrovým nožem v ruce. A ta Lucie právě vchází. Pravděpodobně se diví, rozlíží se, vůbec nechápe, co se vlastně děje, co se to v té její škole odehrává. A v tuhle chvíli naopak využívá zaváhání právě Barbora Orlová, zaváhání té studentky, která skutečně nechápe, co se v té šatně děje, je překvapená, a chytá ji a nůž ji přikládá pod krk. V tu chvíli se na scéně objevuje hrdina Petr Vejvoda. Jediná oběť tohodle šílenství je vlastně zázrak, že to skončilo v úvozovkách jenom jednou vraždou, protože přesně jak si říkal, ten ruch v těch šatnách byl neskutečný a kdyby Orlová začala bodat kolem sebe, tak by to mohlo dopadnout o dost hůř. Ale možná to byl další jakýsi moment překvapení nebo něco, co vyburcovalo Orlovou k dalšímu postupu ve svém plánu. A to, když Petr Vejvoda se zastal té studentky, kterou Orlová ohrožovala nožem, začal na pachatelku křičet, ať ji nechá, pustí ji, což byla jeho poslední slova. Pustí, nechí, pustí. Pachatelka s nožem od něj stála asi jeden metr. Pak Petra bodla, a to přímo do srdce. Když budu citovat tu dívku, kterou vlastně Petr Vejvoda pomohl zachránit, skutečně jsem viděla, jak ho bodla přímo do hrudníku. Nůž vytáhla a otočila se na nás. Petr se mezi tím svezl na zem. Ta žena něco říkala. Když se k nám blížila, zaběhla jsem do vedlejší koje a zabouchla za sebou dveře. Já během studování tohoto případu, těch všech okolností, tak musím říct, že od samotného začátku jsem byl stále více a více přesvědčen, že celá tahle situace musela vyděsit i samotnou Barboru Orlovou. Protože ona s tím, že k ní přijde teprve 16-letý hoch Petr Vejvoda, opravdový hrdina, a že se jí vzepře, že nebude dělat to, co jeho spolužáci, nebude křičet, utíkat, hysterčit. On skutečně za ní přišel a začal na ní křičet, ať toho nechá, ať pustí tu spolužačku, a s tímhletím Barbora Orlová podle mě vůbec nemohla počítat. A možná, že pak to samotné bodnutí byl jakýsi zkrat v její hlavě. Musíme říct, že to opravdu nebyla žádná chladnokrevná vražetkyně, jako je známe z našich příběhů předchozích. Nebyla to žádná Fabiánová, která by to dělala s nějakým důvodem, s nějakou nenávistí. To byl opravdu psychicky nemocný člověk, který bohužel v tu dobu už nebral léky na svou nemoc, to si řekneme později. A důsledkem tohodle bylo, že zkrátka to skončilo takhle. Ale přesně jak si říkal, bylo tam mnoho impulzů, které mohly tu Orlovou vlastně vyděsit a vlastně ještě více donutit k tomu, že to vypointovala tím, že bodla Petra Vejvodu do srdce. Těžko říct, jestli kdyby se Petr Vejvoda nezastal té studentky, jestli by Orlová pokračovala ve své krasojízdě mezi kojemi a stejně by nikoho bodla, což je dost možné, protože k bodání měla předpoklady, to si také řekneme ještě později. Pojďme se teď vrátit k tomu statečnému chlapci, který za svůj čin dostal cenu Michala Velíška od prezidenta. Mimořádně statečný čin. No jestli někdo si zaslouží nějaký větší prostor právě v tomhletom díle o tom žďárském útoku, tak je to Petr Vejvoda. Je to 16-letý student, který se chtěl vlastně v té akademii vyučit kuchařem. On byl dobrovolný hasič, věnoval se fotbalu a právě navštěvoval třetí ročník toho svého studia. On bydlel nedaleko a vlastně do školy ho vždycky vozil jeho tatínek Kamil Vejvoda. A ten na to později vlastně na ten den vzpomínal tak, že on ho vozil autem ještě se dvěma kamarády a on sám pak říkal, že pokaždé minimálně jeden z těch studentů zaspal. Že snad nebyl den, kdy jeli na čas. Bohužel, kromě 14. října 2014, kdy skutečně ti chlapci přijeli na čas
a poté půl osmé už byli ve své škole, byli v té šatně. Kdyby jeden z nich tehdy, a to je skutečně, to je mrazivá souhra náhod, kdyby jeden z nich třeba zaspal, tak jak bylo obvykle, jak později vyšlo najevo, tak by se nic takového nestalo. Na druhou stranu nikdo neví, jak by celý ten útok dopadl a skutečně mohl být ještě mnohem, mnohem tragičtější s tím ohledem, že těch obětí samozřejmě, pokud by v té šatně nebyl tenhle hrdina, tak těch obětí mohlo být mnohem víc. Ten otec Kamil Vejvoda pracoval vlastně kousíček od té školy, měl kanceláře, takže každý den vlastně vozil kluky z Níškova do školy a vyhodil je tam a šel do práce. Je vlastně mrazivá ta jeho citace, když mluví právě o té dochvilnosti. Ten den na potvoru přišli všichni včas, opozdit se o 10 minut. Tohle se mi pořád vrací, opakoval Kamil Vejvoda. Mimochodem slova Kamila Vejvody o jeho synu Petrovi si můžete poslechnout právě teď. Já jsem ráno vrazil do školy vlastně o 7:30 a ve 3:15 mě volali spolužáci, že syna pobodali, tak jsem tam hned jel a takže syna jsem ještě držel za ruku, že jsem mu kapačky, všechno. Pak jsem se z toho zhroutil, tě museli odvíst na polkliniku. To je všechno. Nicméně on se snažil pomoct té holčině nějaké? Údajně to mi řekla až policie. Co měl udělat? Co vám řekla policie, jestli vám můžete ten holčin? Že bránil vlastně spolužačku, že tam přišla nějaká svetovaná paní 26 let a začal tam ohrožovat spolužáky nožem. On se snažil pomoct a takhle to dopadlo. Osobně vám můžu říct, trest smrti zpátky za tohle sto. Není to moc říct. Hodnej kluk, mladej, sportovec, všechno. Opravdu hodnej kluk, nám chybět. Ale zpátky k tomu dění v šatně v obchodní akademii ve Žďáru nad Sázavou. Petr Vejvoda už leží na podlaze v šatně, kolem je spousta krve. Během té potyčky navíc Barbora Orlová vážně zraní i Lucii. I tu 16-letou dívku, kterou stále drží jako rukojmí a kterou se Petr Vejvoda snažil zachránit. To se mu bohužel nepovedlo a celé té drama pokračuje dál. Barbora Orlová se snaží ohrožovat ještě další žáky, stále čeká v té šatně, která se rychle vylidňuje, ale těch žáků je tam tolik, že to nějakou dobu trvá. Utíkají vlastně z té školy i učitelé, další personál, nikdo tam v tu chvíli už nezůstává a k místu samozřejmě míří policie. Policie a také policejní vyjednavač. Policejní vyjednavač, který, respektive vyjednavačka, když to řeknu češtinářsky trošku kostrbatě a vyjednavač. Jednička je žena, dvojka je muž. Paradoxně oba jsou to manželé. A jako první má jít vyjednávat právě žena, ale Orlová v tu chvíli už křičí, že nechce žádnou vyjednavačskou čupku. A tak přichází jaksi na řadu manžel vyjednavačky, Petr Gruber. Rodina Gruberová tedy se naprostou shodou náhod tedy ocitla na místě nebo manželé Gruberovi. No a Petr Gruber jde tedy do školy a navrhuje, že se vymění za tu danou rukojmí. Což se běžně v praxi neděje, ale ten případ je mimořádný, jak si říkal. Tohle nikdy nikdo nezažil, útok na škole v takovémto rozsahu. No, takže vyjednavač zkrátka se snaží přimět Orlovou, aby vyměnila zraněnou studentku za něj a dále přednášela své požadavky. Hlavní, podle Grubera, bylo rychle reagovat a zaměstnat její hlavu. Dozvěděla se, že nemá anonymní dívku. Základem tedy bylo říci jméno té dívky, ale studentku Lucii. I v emocích, kdy měla tunelové vidění, kdy byla v té schizofrenní paranoidní psychóze, to začala vyhodnocovat. Jak si ta dobrá část mozku, jak si začala pracovat, dá se říci, hodně tedy volná, ale najednou ta Orlová začala přemýšlet nad tím, že vlastně nedrží jen tak nějakou danou, jen tak nějakou anonymní zkrátka oběť, ale že jde o
dívku Lucii. Ale pozor, v tomhletom případu je znovu nutné říct některé ty detaily, které jasně dokazují, že ano, Barbora Orlová byla v tu chvíli toho útoku vyšinutá, ale na druhou stranu ona pracovala naprosto přesně, jako kdyby šlo o vycvičeného teroristu. Protože třeba, když ten vyjednavač vstoupil dovnitř, tak ona i hned od něj požadovala, aby si třeba zul boty. Což je takový fígl, který používají vlastně tihle útočníci kvůli tomu, že ten jejich protivník, pokud má zuté boty, tak ztratí něco ze svého sebevědomí. Už si třeba ten vyjednavač nemusí připadat tak silný, tak všeho schopný, jako když tam nakráčí ještě obutý, tak tohle od něj například požadovala. A nebo hned druhou věc, ona požadovala, aby proti ní nestál, ale aby si sedl do tureckého sedu. Což asi každý si dovede představit, jak pro někoho může být složité vstát rychle na nohy z tureckého sedu. A Barbora Orlová si tak chtěla pojistit, že ten policista i hned nevyskočí, neskočí po ní, nebude se jí snažit rychle nějak přemoct. Zkrátka to brala jako takovou pojistku své vlastní bezpečnosti. A když si říkal o tom, že vlastně Petru Grubrovi se podařilo dojednat ta výměna s tou studentkou, s tou studentkou Lucií, tak to nebylo tak, že by Lucie mohla hned vlastně opustit ten prostor. Ona tam v té šatně stále zůstávala. Jen vlastně Barbora Orlová si v tu chvíli tedy směřovala svůj vojenský nůž přímo na toho policistu a ne na tu dívku. Ale nutno podotknout, že ta dívka měla bodné zranění, byla tedy vážně zraněná a pořád musela zůstávat v té šatně. Až v tu chvíli, kdy vlastně vyjednavač začal požadovat důležitou věc, a sice, aby Barbora Orlová vpustila do prostoru té školy, do prostoru celé té šatny zdravotníky. Minimálně dva záchranáře, kteří by mohli té zraněné dívce pomoci. Je zajímavé, že zároveň s tím jí opravdu fungoval jakýsi vojenský instinkt, jak kdyby měla vojenský výcvik. Přesně jak jsi říkal, když budu citovat, Orlová si přehmátla nůž do útočné polohy, řekl Gruber. Stačila desetinka vteřiny a bylo by poholce. Ona jí opravdu chvíli držela nůž pod krkem. Pozvala mě dál, abych se vyzul, odepnul pásek ještě k tomu. To byl velký psychologický moment. Bez bot se cítíte bezmocní. Věděla, co dělá. Nechala mě tam klečet a vzala si za ruku mý mě. Mohl jsem zavolat z mobilu a dostat dívko mimo ohrožený prostor právě do péče záchranářů. Ona byla velice chytrá v tu chvíli, ta Orlová, měla zmáknutou taktiku, moc dobře věděla, co dělá. Je to vlastně paradoxní, že ve chvíli, kdy byla normální, kdy nebyla ve své psychotickém stavu, tak to byla křehká, hezká dívka, která rozhodně neměla nic společného s armádou, vražděním nebo nedej bože vojenskou taktikou. A najednou v tom psychotickém stavu jakoby si přepla do osobnosti vražetkyně vojenské, s vojenským výcvikem. Hrozně zajímavé tohle, jak to vlastně všechno dělala přirozeně, kde se to vlastně v ní vzalo, co se v tom lidském mozku děje, který je vlastně dodnes prozkoumaný strašně málo a jak kdyby tam opravdu vznikla osobnost tohoto typu. Ale zpátky k dění v šatně. Jsme teď vlastně v momentu, kdy Barbora Orlová dovoluje policejnímu vyjednavači, aby skutečně vpustil dva záchranáře dovnitř. Musíme znovu připomenout, že v tu chvíli leží v šatně pravděpodobně už mrtvý Petr Vejvoda a vedle zraněná bodnutá do břicha studentka Lucie. A důležitý moment je, že v tu chvíli, kdy Barbora Orlová dovoluje, aby dovnitř vešli dva zdravotníci, tak v tu chvíli venku před obchodní akademií už je připravená zásahová jednotka z nedaleké jaderné elektrárny Dukovany. To je docela zajímavé, že vlastně tam první, kdo se tam dostal ze zásahovky, byli právě specialisté z Dukovan. Ono je to tak, že vlastně některé tyhle ty důležité objekty, mezi které samozřejmě patří jaderné elektrárny, jak Temelín, tak Dukovany, tak tam skutečně slouží členové zásahové jednotky a jsou tak připraveni, pokud
se něco takového stane blízko právě jejich lokality, tak jsou připraveni zasáhnout. Jejich první biznis ale nebyla ochrana jaderné elektrárny, ale zásah proti paranoidní schizofreničce. A právě dva členové téhleté zásahové jednotky tohoto elitního policejního komanda se rychle převlékají do oblečení záchranářů a dokonale využívají téhleté příležitosti. Protože dovnitř do té šatny už nevstupují tedy dva záchranáři, ale dva elitní policisté ze zásahové jednotky jen v záchranářském munduru, jestli to tak mohu říct, a jsou samozřejmě ozbrojeni, mají pro jistotu ale u sebe hlavně taser připravený, to je v tu chvíli jejich primární zbraň, tak aby nedošlo k nějaké přestřelce, aby se neodrazila nějaká střela, nezasáhla třeba některého z dalších studentů. A vstupují tady do té šatny, oni vlastně nejprve přistupují k té studentce Luci, kontrolují její stav a v ten krátký moment, aspoň podle toho, jak ho popisovala i Lucie, tak jí zakrývají obličej a druhý vlastně z těch záchranářů už tím taserem přímo míří na Barboru Orlovou a zasahuje. Drama tím nekončí, samozřejmě na místě už je přítomen venku před školou otec Petra Vejvody Kamil. Ve chvíli, kdy tato akce končí, vbíhá do školy, nevíme si samozřejmě ve chvíli, bylo tam nějaká synchronizace a zkrátka vidí toho svého syna na zemi, kterému už není pomoci, protože Orlová ho opravdu bodla přímo do srdce, takže jediné, co může Kamil Vejvoda dělat, je vzít syna do náručí a zažívat nejhorší chvíle ve svém životě, na které už nikdy nezapomene a které změnily naprosto všechno v jeho rodině. Sám Vejvoda říkal o svém synovi, on nebyl žádné kvítko, což jsme říkali už vlastně předtím, že málo kdy přišli včas do školy, hráli fotbal, kluci prostě byli to živí kluci, žádný, a Vejvoda mezi ně patřil, žádný šprti, nebo jak to říct. Zkrátka měl smysl pro spravedlnost, nebál se postavit zlu, které přišlo do té školy a skončilo to samozřejmě úplně tím nejhorším činem. Z druhé strany je potřeba opět říct, že nebýt toho zásahu Vejvody, možná by to dopadlo o dost hůř, možná by ta holka začala bodat kolem sebe, ta studentka by zemřela, možná by pak začala bodat další lidi. Opravdu byl začátek hodiny, byl začátek dne, bylo zkrátka, tam všude byli studenti a v podstatě ten kluk tam do toho to nějakým způsobem rozčísnul tím svým hrdinským činem. Takže opravdu znovu vím, že mu to život nevrátí, ale klobouk dolů před tím klukem. V 16 letech si tohle dovolit tohle udělat. Prostě kolik z nás by radši uteklo a chtělo si zachránit život, než aby se staralo o jiné, přiznejme si to. Žďár se v tu chvíli skutečně ponořil do smutku, možná nejlépe tu atmosféru nám přiblíží rozhovory s lidmi, ze spolužáky, ze sousedy, které se nám tehdy právě v tomhle městě podařilo natočit. Měli jsme ho rádi, že jo? Byl fajn kluk. Když si vlastně vezmu, že tam vlastně přes kopec chodím do školy, tak že se to vlastně mohlo v podstatě týkat nás a ne tady. Mohlo se vybrat jakoukoliv školu. Mám z toho divný pocit. Úzkost. Atmosféra byla hrozná, všichni smutní. Vlastně se chodili i v průběhu, jakože jak probíhala ta škola, tak jste jí chodili zapalovat ty svíčky a vlastně potom jsme se jenom už povídali. Pojďme si teď říct, kdo byla Barbora Orlová. V době činu byla nepříčetná, protože přestala brát léky, které měla na svoji paranoidní schizofrenii. Sama Orlová dlouho popírala, že je nemocná a navíc jí po těch lécích na schizofrenii prý dělalo špatně, byla unavená, taky zkrátka přestala brát a začaly ty její bludy v hlavě a ten její základní a nejhorší blud byl v tom, že jí někdo ovládá, respektive že jí někdo se snaží dostat do hlavy a zároveň potom ovládnout celý svět. Zkrátka přesně takový ty paranoidní stavy, který ty těžké formy schizofrenie mají. Asi nejdrsnější skutečností na celém tom případu je, že Barbora Orlová byla už jednou za podobný čin zadržena, nebo respektive už to jednou udělala. V roce 2012 za Výhrově bodala. Zase bodala.
ale nezabíjela. Jenomže oni v roce 2014 propustili vlastně jenom 2 roky poté, co bodala poprvé. Pojďme si teď připomenout ten případ, co se stal v Havířově. A pojďme si zanalyzovat to, zdali měla či neměla být puštěna, protože to je tak strašně těžké soudit. Tak strašně těžké analyzovat. Barbora Orlová v květnu roku 2012 napadla nožem družinářku v základní škole v Havířově. Ona jej bránila, ta družinářka, protože Orlová chtěla unést jednu z žaček, z žákyň. A Orlová na to reagovala tím, že napadla tuto družinářku a zasadila jí 11 bodných ran. Zasadila jí 11 bodných ran a ta nebohá družinářka tedy skončila vážně zraněná. A Barbora Orlová v tu chvíli, tedy v tom roce 2012, v tom Havířově, si skutečně jako rukojmí vzala jednu z školaček, teprve 7letou dívenku, a začala jí, tak jako to udělala i o 2 roky později ve Žďáru, ohrožovat nožem. V tu chvíli přijíždí na místo vyjednavačka, ostravská vyjednavačka, právě proto Orlová při tom celém druhém případu křičí, že nechce žádnou vyjednavačkou čku, protože tu jednu už zažila v té Ostravě, se kterou vyjednávala. Tahle šílená žena nechala prý ještě před tím samotným činem vzkaz. Žádný obřad, rovnou na hřbitov, bez keců, bez jména a rakve. Stačí látka a chci být obličejem dolů. Opět se jí dostala do hlavy ta paranoidní vize toho, že jí chce někdo ovládnout a zároveň potom ovládnout svět. A ona nevím, proč si vybírala zrovna tyto opravdu citlivé cíle, ale myslela si, že to tím vyřeší. Co následovalo pak? Mimochodem je ještě zajímavé, že ta družinářka to přežila a i ona dostala cenu Michala Velíška za statečnost a stejně jako ji dostal později Petr Vejvoda. No, celé to dění v té havířovské základce bylo velice dramatické a právě vyjednavačka nakonec dokázala domluvit s Barborou Orlovou také, a to bylo také podobné jako v tom Žďáru nad Sázavou, výměnu rukojmí. A tedy tu 7letou dívenku za muže, který vlastně v té škole také byl. A nám se s ním tehdy podařilo natočit rozhovor. Řekli mi vlastně, že ta slečna měla v kabelce nachystaný paralyzér, břitvu, nůž a pouta. A když jsem se zeptal, co s tím chtěla dělat, tak ukázal prostě tak a řekl Jatka, že mě prostě chtěla zabít. Policii se nakonec naštěstí podařilo Barboru Orlovou přemoct a ona tak skončila v léčebně. Tam byla jenom 2 roky do roku 2014, kdy ji pustil soudce Petr Polák. Pustil ji do ambulantní péče a rozhodl tak na základě stanoviska lékařů. Soudce Petr Polák se okamžitě stal v té době, kdy následoval ten čin Orlové veřejným nepřítelem číslo 1. Média se ptala, proč jí pustil, proč jí sakra pustil. Populisticky se do celého případu pustili ministři spravedlnosti za ANO. První byla Helena Válková, která podala na Petra Poláka žalobu a když skončila, tak v případu pokračoval Petr Pelikán, ministr spravedlnosti, který Poláka hnal vlastně k zodpovědnosti a k tomu, aby se zkrátka z ní stal hlavní viník. Na někoho se to hodit muselo a na ten soudce se samozřejmě nabízel, jak mohl holku, která před 2 lety vraždila, pustit a ona vraždí znovu. To byla vlastně ta banální otázka, kterou jsme si všichni samozřejmě správně pokládali, ale hodnotili jsme to naprosto amatérsky a laicky, protože neznáme pozadí té nemoci. Už jsem ti do toho chtěl vstoupit. Tohle byla správná otázka. Tohle byla naprosto logická otázka, která skutečně napadla každého. Šlo té tragédii, té smrti Petra Vejvody, tomu útoku v té škole předejít? A jestliže tato žena už jednou provedla něco podobného, tak každého v tu chvíli napadlo, pravděpodobně tomu předejít asi šlo. A lidé samozřejmě začali hledat viníka. A tahle ta vina trochu nešťastně padla právě na soudce Petra Vejvodu, který se samozřejmě během toho svého rozhodování musí spoléhat na posudky lékařů, na ty odborné expertízy a podle nich rozhodovat. Tohleto rozhodování, to, jestli někdo má skončit v léčebně, anebo jestli může podstupovat pouze ambulantní léčbu, tak v těchto těch případech to vlastně to není žádná svévole toho soudce.
v tomhletom případě skutečně ty soudci se musí řídit podle jasně striktně stanovených pravidel a jemu v tuhle chvíli nic nezbývalo. Ale samozřejmě v ten okamžik, kdy Barbora Orlová znovu udeřila, tak on se ocitl na pranýři. Zkrátka jí pustil. Pustil jí a média společně s ministrem spravedlnosti Pelikánem spustili hoň na Poláka. Opravdu on byl, jako kdyby byl spoluviník. On opravdu byl námi novináři doháněn k zodpovědnosti a byl opravdu na ulici pronásledován často kamerami i fotografii, jako kdyby u té vraždy také byl, jako kdyby za ní mohl. Samozřejmě Pelikán do něj šil, že rozhodoval, aniž řádně zjistil skutečnost. Skutkový stav ani nezajistil potřebné dokazování. Zvlášť nepřizval znalce, ačkoliv proto byly splněny podmínky. Polák se obhajoval, že je to nejhorší agenda, protože v ní máme předvídat budoucnost. To je strašně důležitá věta. Předvídat budoucnost. Nikdy nevíš, co se vlastně stane i zdravému schizofrenikovi, nebo respektive léčenému schizofrenikovi. Jak mám vědět, jestli se ten člověk v budoucnu ničeho nedopustí? Všichni lidé jsou přeci potenciálně nebezpeční. To bych musel mít od ministerstva spravedlnosti nějakou křišťálovou kouli, ze které bych věštil. Zajímavé je v tomhle psychiatrička Holanová, která se dlouhodobě schizofrenii věnuje a vlastně vypracovávala posudek na Orlovou. A i ta se vlastně soudce Poláka zastala. Soudce neudělal chybu. Tehdy se 2 roky léčila v psychiatrické nemocnici a byla předána do psychiatrické ambulance s nařízenou ochranou léčbou. Na kontroly chodila, léky jí předepisovali, jenomže tam byl jeden malý problém, ona je pak nebrala. Jenomže jak soudce může vědět, že ona pak nezačne brát léky, když je jaksi stabilizovaná v té nemocnici, to bychom se vraceli pak už do nějaké fáze opravdu od 30, 40, 50 let zpátky, kdy se tito lidé zavírali opravdu téměř do klecí a my musíme vidět, že opravdu jako drtivá, jako naprosto drtivá většina schizofreniků nejsou vraždící bestie. Ale tam byl problém vlastně ještě s úhradovou vyhláškou ohledně těch léčiv. Tam totiž dochází k tomu, že všechno bylo vlastně v tu dobu jednodušší, kdyby existovala možnost aplikovat na náklady pojišťovny takzvanou depotní injekci. Tato depotní injekce nahrazuje léky, nebo respektive je mnohem účinnější než léky, navíc ji aplikuje sám lékař, takže vlastně má pod kontrolou toho daného schizofrenika, ale tato injekce jednou měsíčně stojí 10 000 korun, což je asi 3x až 4x víc než ty léky a pojišťovny to odmítaly hradit, takže vlastně byly nutné ty léky. V drtivé většině případů Orlová samozřejmě si nemohla dovolit 10 000 měsíčně platit za injekci. No jenomže ty léky samozřejmě ten daný lékař nemůže kontrolovat, protože nejsou povinné krevní odběry, aby oni mohli vidět v rámci krevního obrazu to, že ty léky Orlová skutečně brala. No a ona je nebrala, protože, jak jsem říkal, už předtím byla unavená a zkrátka si myslela, že už je stabilizovaná, že není nemocná, léky vysadila a stal se tenhle neskutečný průšvih. Druhý trest pro Barboru Orlovou už byl o mnoho přísnější, protože soud jí nařídil detenční léčbu. Možná se teď hodí říct, co to vlastně je ta detence. Je to vůbec nejpřísnější vlastně trest pro psychicky nemocné. Je nutné také říct, že je to vůbec nejdražší, co se týká té péče, která je vlastně těm odsouzeným věnována. Představme si to vlastně jako takové vězení v psychiatrické nemocnici, kdy skutečně ti odsouzení jsou zavření za mřížemi, ale na druhou stranu oni mohou mít svoje civilní oblečení, mohou mít například 2 návštěvy týdně a mohou dostávat balíčku s oblečením, s jídlem, s ovocem, kolik chtějí a to ve věznici neplatí. Jaké důsledky přinesl tento případ, kdy opravdu, jak jsme říkali na začátku, jsou všichni oběti a ta vražetkyně Orlová, ten terminus technicus, který se mediálně vžil a který jsme používali my všichni,
máme trošku opravdu máslo na hlavě v tom, protože vražetkyně Orlová je strašně přísný vzhledem k tomu, co se tý holce dělo v hlavě a že i ona sama v podstatě byla jenom obětí šílené nemoci. Možná aspoň jedno pozitivum z toho potom vzniklo, a to sice to, že ty dané depotní injekce už hradí pojišťovny, a to naprosto všem, protože ten tlak nastal opravdu ze všech stran a pojišťovny se zkrátka nemohly bránit moc argumenty. Z druhé strany ti nebezpeční schizofrenici, to třeba už usiloval ten otec Petra Vejvody, aby byli více kontrolováni, aby zkrátka přeci jen tam docházelo k nějaké regulaci jejich života, aby byli sledováni. V dnešní době je sledování poměrně populární, ale ty čeští a nebezpeční schizofrenici zkrátka nejsou tolik stále pod kontrolou. Nemusí jaksi chodit na nějaké povinné krevní odběry a tak dále ve chvíli, kdy odmítnou tu injekci, naštěstí aspoň tedy hlavní věc, a to říkají odborníci, že vlastně bylo před žďárem a po žďáru, a po žďáru se aspoň stalo tedy to, že ty injekce jsou hrazené. Dalším smutným momentem bylo potom státní vyznamenání medaile za hrdinství, kterou Petr Vejvoda získal a kterou vlastně za něj převzal jeho otec Kamil Vejvoda. To bylo 28. října roku 2015 a tehdy prezident Miloš Zeman například také u Veselského rybníku v Novém Veselí na Vysočině nechal vysázet i dubovou alej, kterou věnoval právě tomuto 16-letému chlapci. Petrovi rodiče se rozvedli, to manželství nevydrželo. Není se co divit, když odejde to nejdůležitější, co to manželství mělo, tak zkrátka ti lidé chtějí asi zapomenout. Manželka Kamila Vejvody začala nový život. Nakonec jsme to neustáli a rozvedli se, dnes je vdaná, je z ní jiná paní. Také já mám přítelkyni, říkáme, musíš jí dál zapomenout. To se však nedá, přiznává Kamil Vejvoda, který dodnes se vlastně snaží pořád změnit ty věci kolem vnímání schizofrenie v Česku, který pořád se snaží upozorňovat na ty nešvary. Mimochodem, samozřejmě i ta psychiatrická péče v Česku je stále šíleně nedostatečná. Kapacity jsou přeplněné, dostat se k psychiatrovi v dnešní době i k psychologovi je strašně těžké. Začíná to systémově. Samotný otec vstoupil do krajské organizace KSČM, okresní organizace, kterou pak i vedl, proslul i emotivním výrokem, že syn politika z ODS by spolužačku nebránil, za což byl brutálně kritizovaný a také se za to omluvil, protože my zase musíme chápat, že v těch emocích zkrátka ti lidé někdy i říkají věci, které by asi neřekli. Těžko říct, jestli je mezi námi víc takovýchto barbor orlových, jestli opravdu pod tím povrchem těch psychických nemocí bobtná takové to nebezpečí. No ta konkrétní Barbora Orlová mezi námi není, ta je stále v té zmiňované detenci a každý rok vlastně lékaři vypracovávají znalecké posudky a hodnotí, jestli náhodou už by nebylo možné jí z tohoto nejpřísnějšího trestu pro psychicky nemocné propustit nebo nějak ho zmírnit. Poslední takový posudek byl vypracován v září roku 2023. No a ten uvádí, že pro společnost je stále vysoce nebezpečná a její náprava je nejistá. Takže zůstává v detenci. Ale víš, co je zajímavé, že ta Holanová, která na ní tehdy dělala posudek, naopak říká, že by jí dala šanci. V jednom z rozhovorů tvrdila, že od kolegů, kteří ji později v zabezpečovací detenci přešetřovali, jsem slyšela, že její duševní stav se výrazně zlepšil. Pochopila, že k hrůznému činu došlo, protože nedodržela doporučenou léčbu a svého činu lituje. Mimochodem samotná Orlová dala rozhovor, nebo respektive v prohlášení až v roce 2016, dva roky po činu, si také nasypala popel na hlavu, že chápe, co udělala, že nebrala léky, protože jí bylo špatně a že teď je jiný člověk a že jediný, komu může ublížit, je sama sobě a že na ten čin každý den myslí a že nechápe, co vlastně udělala, co se jí to honilo hlavou, proč jí takhle přeskočilo a proč to skončilo tím nejhroznějším činem, ale právě ta Holanová tvrdí, že se ten stav jí výrazně zlepšil, že si tady uvědomuje, co udělala a svého činu lituje
ale dodává Holenová důležitou věc. Obávám se však, že její pobyt v detenci bude delší, protože se na něm podepsala medializace kauzy. A my už můžeme diskutovat jenom o tom, jestli si ta holka zaslouží další šanci pod injekcemi a léky, jestli ji opravdu máme pustit do společnosti, anebo jestli má být do konce života zavřená v detenci a nebýt dále nebezpečná. Samozřejmě jednoduché by bylo říct, že by měla být zavřená, ale nic není černobílé a já ti na to řeknu jediné, já opravdu nevím. Tohle objasní jedině další posudky, které ti lékaři, kteří o Barboru Orlovou pečují, tak je, jak už jsem říkal, musí každý rok opakovat, aby zjistili ten její aktuální stav. A tímhle končí Hlasy zločinu. Sledovat nás můžete na CNN Prima News na našem zpravodajském webu a poslouchat ve všech podcastových aplikacích. A sledujte nás také na našich sociálních sítích.